Bof. Ahoj, všechny vás zdravím. Dneska jsem vyrazil opět bez ráno do lesa a natočím tady takové, nevím jestli krátké nebo dlouhé, ale bude to povídání na téma houby a jejich využití v rámci nějaké krizové situace. Máme si nějakou modelovou situaci a řekneme si něco o těch houbičkách, jestli se dají baštit, jestli nám to něco dá, jestli nám to něco zebere a jestli je to vůbec nějakým způsobem hodné. Tohle video je svým způsobem věnováno Peťu Livotočkové. Tada! Protože jsem o Peti slíbil. Takže Peťo, poslouchej, koukej, třeba se něco dozvíš, třeba já se potom něco dozvím od tebe a možná i od vás. No a já teď usadím někde tady v lese svoji zadeli, najdu dobrý flek a pustíme se do toho. Tak jo, jdeme na to. Bof. Ahoj. Tak jsem našel flek. Trvalo mi to sice delší dobu. Chodil jsem tady teď asi hodinu po lese a hledal jsem nějaký vhodné místo, kde natočím video. V podstatě jsem se snažil najít aspoň nějakou mochomůrku, abych měl záběr teda na houbu. Bohužel jsem nenašel ani prašivku. Takže houby nejsou, je docela velký sucho, takže bohužel. A svůj starý flek, kde jsem předtím točil video na nouzový zavazadlo, ten absolutně šíleným způsobem zarostl. Je vidět, že prostě jsme ve vegetačním období, takže mám úplně mokrý kalhoty i boty. Je tady strašných ostružin, takže nechci vidět nohy, až sundám kalhoty, jak budu doškrábanej. Nicméně, dneska chci natočit, nebo si řekneme něco k houbám. Já předem na video řeknu, že nejsem mykolog, nejsem člověk, který by pravidelně chodil sbírat houby, tak jak je pravidlem u nás v republice. Houby nejím, nemám rád tu nechuť, ale nemám rád houby prostě v puse, nedělá mi to dobře, přijde mi to, jako kdybych žvíkal slimáka. Ale co se týče hub jako dochucovadel, maso na houbách nebo sušené houby nadrcené do nějaké potravy, s tím problém nemám. A proto předem řeknu, že pokud se mnou nebudete souhlasit, je to jasný, znám spoustu lidí, co milují houby, vychutnávají si je, smaží si bedle, mají rádi smaženici a nedají na houby dopustit. Bohužel můj pohled na houby je tak říkajíc skřiven nebo pokřiven tím, že to prostě nejím. A s tím souvisí i to, aby potom mě nepsali lidi, že nemluvím pravdu nebo že jsem řekl něco špatně. K těm houbám říkám, nejsem expert, řeknu svůj názor, řeknu to, co si myslím, že podle mě je správné a pokud se vám to nelíbí, samozřejmě každý má svůj názor,
může mě nějakým způsobem konfrontovat v komentářích nebo na skupině, ale teď tady vyplácám já, potom můžete vy. Já jsem řešil houby s Peťou Otočkovou, ahoj Peťule, na našem srazu v Vizejských horách a říkal jsem, že houby v rámci jakéhokoliv nouzového přežití, to znamená, že uděláme si takovou situaci, že jste někde spadli s letadlem, dejme tomu třeba Aljašku, a museli byste nějakým způsobem přežít, než vás tam někdo přijde zachránit, vyzvednout, než se k vám někdo dopraví do těch hor nebo do toho hlubokého lesa. Samozřejmě nejjednodušší varianta, jak přežít a získat si potravu, je sběr. Tohle to fungovalo už v pravěku, je to nejjednodušší získání jakékoliv potravy v vegetačním období. Prostě chodíte a sbíráte plodiny, lesní plody, cokoliv, co se dá utrhnout, se sbírat nebo vybrat ptačí hnízdo. Je to fyzicky minimálně náročné, takže nespotřebujete moc energie a tělo zůstane furt jako kdyby rádoby v klidu a nespaluje ty potřebné tuky a cukry. K tomu samozřejmě patří i ty houby, ale u nás v republice všichni znáte druhý hub, které se můžou jíst, které jsou jedlé a které vám nějakým způsobem chutnají. Já říkám, že pokud budete někde přežívat, určitě to nebude u nás na území České republiky, protože kdekoliv byste vyšli jakýmkoliv směrem z jakéhokoliv lesa, do pár kilometrů najdete civilizaci. Takže není důvod někde prostě sedět a čekat na záchranu a sbírat lesní plodiny a přežívat. Pokud byste teda spadli nebo byli uvězněni někde, jako třeba Aljaška, nebo by to byl nějaký tropický ostrov, nebo nějaké deštné pralesy, pochybuju, že je vás tolik, kteří znají houby na tomto území a ví, které jsou jedlé. Já se přiznám, že já u nás poznám maximálně tak hřib, bedlí, nějakou babku a možná lišku. Jako moc toho není, říkám, nejím to, takže se o to ani moc nestarám. Takže už tam vyplývá problém v tom, že byste hledali něco, co asi moc dobře neznáte. A pokud byste teda sesbírali něco, co by vám přišlo jako poživatelná houba, stává ten problém v tom, že houby jako takové jsou tvořeny z 95-96% vodou a zbytek jsou nějaké bílkoviny. Já jsem včera teda, přiznám se, ještě hodně studoval, abych dostudoval a ověřil si tu teorii, kterou mám a kterou nějakým způsobem předávám, že houby jako takové jsou velice, ale velice těžce stravitelné. A to je ten problém, co se týče toho nouzového přežití, protože při takové situaci vy potřebujete uchovat co nejvíc energie, abyste vydrželi co nejdelší dobu a nějakým způsobem fyzicky fit, zdraví a mohli si vybudovat nějaký přístřešek a přečkat tu dobu, než vás přijde někdo zachránit. Věřím, že v takové situaci budete mít i minimum vody, pokud nebudete někde teda přímo u nějakého vodního zdroje, jako je řeka, ale žijeme se do situace teda, že máte i málo vody a každý z vás ví, že žaludek funguje tak, že pokud něco sníte, je potřeba k dobrému trávení i pít a do těla dodávat tekutiny ve formě vody. A tam je další problém, pokud vy sníte ty houby, jsou strašně těžké. Vím, že kolikrát, když si někdo udělal smaženici, což je forma, při které houby nejsou extrémně zpracovány, jsou prostě jenom tepelně upraveny na té pánvi, je potřeba vypít strašné vody, takže vy byste si vyplitvali i tu drahocenou tekutinu, co máte, což je voda. A nebylo by vám úplně asi dobře, za prvé vás bolelo břicho, je to těžké. Dočetl jsem se, že potom dokonce i plynatost, takže já bych teda v rámci nějakého přežívání nechtěl trpět ještě bolením břicha a plynatostí a vypít si zbytek vody, který mám. Proto se houby i nedoporučují malým dětem, snad do 6 let věku, starým lidem, protože opravdu ten trávicí proces, ten organismus velice, velice zatěžuje. Takže houby na přežití,
je na uvážení každého, jestli si myslí, že mu to něco dá. Jasně, obsahuje to bílkoviny, obsahuje to nějaké vitamíny, minerály, ale myslím si, že houba vám víc zebere, než dá. A v těch nejhorších případech samozřejmě nastává otrava, pokud se sbíráte něco, co neznáte, nebo ty houby špatně teplně upracujete, protože vím, že některé druhy hub jsou jedlé až po teplné úpravě. A tam je nejhorší to, že otrava z hub ne vždy se projeví okamžitě. Někdy jsou to 4 hodiny, někdy je to 10 hodin, někdy je to dokonce, co jsem teď četl, tak až 4 dny. A to už je bohužel ta varianta, kdy ty jedy napadnou játra a je to bohužel nevratná záležitost. Takže vy byste se sami na tom místě, kde jste přežili nějakou katastrofu, odrovnali tím, že jste snědli nějakou houbu, kterou neznáte. A je to veliká škoda. Takže za mě určitě, pokud doporučuji někomu na přežitích a tady těch věcech, nebo bavíme se takhle s kamarádama a vedeme tady ty diskuze, já jsem zastánce toho prostě, že houby ne. Myslím si, že ve vegetačním období v lese, konkrétně u nás nebo i v jiných částech světa, se najde spousta jiných věcí. V tomto období ptačí vejce, kořínky, lesní plody, bobule. Samozřejmě může někdo namítnout, že i rostliny a plody můžou být jedovaté. Je to pravda, ale myslím si, že ty houby jsou opravdu už takový extrém i s tím, že zatěžují ten organismus na to trávení. A není to úplně to pravý. Samozřejmě ta další varianta je, že pokud teda sesbíráte houbu, která opravdu je jedlá, jste si 100% jistí tím, že vám neublíží, tak je nejlepší teda uvařit nebo udusit, tak aby byla úplně měkká, potom se stává teda dobře poživatelnou. Ale za mě úplně nejlepší varianta je sušení hub, dávání potom pod nějaké druhy masa, pokud byste slovili zvěř nebo cokoliv, nebo jste se dostali k nějaké flákotě masa, tak jako dochucovadla, anebo z houby teda usušit, nadrtit a používat ten prášek z těch hub teda potom do nějakých pokrmů, co byste si v té přírodě nějakým způsobem upravili. Takže jako dochucovadla, vynikající věc. Pomocí hub se dá samozřejmě i rozdělávat oheň, dá se použít jako trout, ale to si pak rozvedeme asi v nějakých dalších videích. Takže můj názor na houby je prostě na přežití ne. V nouzi prostě bych houbu do pusy už vůbec nevzal, tak jakože nejím ani teď, protože vám ta houba asi víc zebere, než dá. Takže Peťo, takhle tak je ode mě asi všechno. Chtěl jsem nějaké ty záběry na ty houbičky a nějaké popisky, bohužel prostě nic neroste. Já jsem ještě tady vyhodnocoval nebo nacházel nějaké chytré věci k houbám. Dočetl jsem se, že v České republice každý rok je snad 400 případů otrav houby nebo houbama, ale vesměs není, nebo respektive se podaří ty lidi zachránit, protože je to nějakým způsobem zavčas nahlášeno a ten člověk se dokáže z toho vyléčit nebo dostat ven. Bohužel tam někdy zůstávají ty trvalé následky ve formě poškozených jater a ledvin, což dělají ty houby, které se projeví ta otrava až po těch třeba 4-5 dnech. Takže i u nás se stávají tyhle ty věci. Díval jsem se, kolik druhů hub na světě existuje. Je jich fakt hodně, je jich opravdu moc. A takový ten velký fenomén, že chodíme všichni na huby, ten je opravdu rozšířený zase jenom takhle moc u nás v České republice. A důležitá věc, která je zmiňovaná ve všech těch článcích teda s hubama, je, že opravdu ty huby obsahují až 95-97-98% vody. Takže to, co říkali naše babičky a učitelky ve školách, opravdu houby se sbírají do prodyšných nádob, což jsou ty protěné košíky, protože v tam igelitovém pytlíku se opravdu ta houba zapaří a stává se nepoživatelnou. Houby se zpracovávají okamžitě, to znamená, pokud nasbíráte vy houby,
tak nejlépe okamžitě při příchodu domů, ale to všichni znáte, takže tady nechci poučovat, sám to nedělám, takže jenom to, co jsem se dočet. Abych to upřesnil tedy, houby jsou z 87 až 90% tvořeny vodou, takže pardon, je to 90%. Zhruba 3 až 4% tvoří bílkoviny a další dusíkaté látky a 5 až 6% sacharidy. Z velké části jde o nestravitelné polysacharidy, chinin a jiné látky. Takže opravdu vy do toho těla cpete, nebo byste cpali v tom přežití něco, co musí opakovat, vám víc zebere, než dá. Mrkneme se tady ještě chytrýho. Ano, co jsem říkal, potravení. Pro trávení je určitě lepší, když houby uvaříte nebo podusíte. To úplné změknutí je potom lepší pro ten žaludek na to trávení. Ještě jsem tady měl takovou, jasně, syrový houby vůbec. To si myslím, že nikdo z vás by nebyl až tak hloupý, že by spál do sebe syrovou houbu. Ano, 400 otrav za rok v České republice, pamatuju si to dobře. Že já jsem tak nějak se vyplitval, to je můj názor, samozřejmě můj osobní názor na houby. Takže Peťo, pokud máš k tomu nějaké další připomínky, budu rád za komentáře, jak na skupině, tak na YouTube, určitě si to poslechnu. Říkal jsem ti už v vizerkách, že to není úplně dlouhý, že prostě je to jednoduchá věc. Proč houby nejíst, že natočím krátké videjko. Takže se stalo, chtěl jsem to trošku víc akčnější, ale tady z toho téma nešlo moc vyždímat. Kdyby ty houby rostly, určitě bych udělal nějaký pěkný záběry a fotky, bohužel nerostou, nenašel jsem, akorát jsem se celý zamokřil. Takže video na houby splněno, pokud určitě kouká nějaký mykolog nebo člověk, který se v tom hodně dobře vyzná, budu rád za nějaký produktivní komentář, ale normální a slušný, ne žádné urážlivé komentáře a tady ty lidi, co si potom léčí ego. Takže ještě jednou, je to můj názor, váš názor bude určitě jiný, takže nebráním se nějaké konverzaci na tohleto téma, ale s rozumem a ne s urážky. Tady vedle mě na závěr jsem vystavil věci, na které bych chtěl v brzké době udělat videa. To první video, které bude následovat po dnešním, bude video na nože od Přemysla Moce. Už jsem ho jednou dělal. Dělal jsem ho tenkrát ještě na mobilní telefon, takže ta kvalita nebyla úplně adekvátní a myslím si, že zrovna Přemek si zaslouží video v velice dobré kvalitě. A jsem s ním teď v kontaktu a vyráběl nůž pro mého kamaráda, pro Tomáše. Ahoj Tome, doufám, že nožík slouží. A takže se mi doma sejdou tři nože, jsou to Kurdy MK2 a já je vezmu sebou a příští týden na svou služební cestu. Trošku je tam ještě průběhem otestujeme a potom na ně vznikne video, na všechny tři. Mám tady letí letadlo. A ne letadlo. Nějaký křídlo, tak počkáme, až nám tady dohrčí. Takže vznikne video na nože od Přemysla Moce, takzvaného Mujahedina. A uděláme to video v takové kvalitě, které si zaslouží Přemek. A já jsem s Přemkem teda v kontaktu s tím, že ještě mi vytvoří nůž Kurda MK1. To je ta delší, větší varianta. A na to potom vznikne video samostatně, protože ten nůž je něco velice zajímavého a myslím si, že to bude jeden z takových těch grálů mojí sbírky. No, potom vznikne samozřejmě v následující době video na toho Batuma od CRKT, který ho teď nosím asi měsíc. Tady jsou ty Kurdy, abyste se trošku namlsali.
V další řadě doufám, že Milan kouká. Milane, děkuju za vytvoření krásné peněženky s logem na doklady. Moc krát ti děkuju, je to skvělá práce. Jsem rád, že jsi na skupině a že vytváříš tyhle ty krásné věci z kůže. Takže potom bych chtěl i zmínit Milana, ale to až v dalších videích. No a potom se mrkneme tady na tu pánskou kabelku, kterou mám třetí týden. Byl to takový úlovek, kdy mi žena v Globusu říká, hele, co tady mají, koukej, ne, to by se ti mohlo líbit. A na to koukal, říkám, jo, tak to vypadá docela zajímavě. Pořídil jsem ji za 300 korun. Teď to testuju, prbnu to pro vás a pak si řekneme něco tady k té pánské kabelečce. Když si myslím, že nosím kabelku, ale je docela obsáhlá, ale zase do ní strašně moc věcí. Takže kamarádi, Peťule, Tomáši, Milané a všichni na skupině Břidicová chata. Děkuju vám, že jste dneska koukali. To video bylo takový možná pro někoho o něčem, pro někoho o ničem. Někdo se zase zasměje a pozve mě na potlach ohni, abych jim tam dělal šaška. Taky to beru. Příště koukejte. To další video zase bude na ty nože teda a uděláme to takový víc akčnější. Dneska to bylo takové docela odpočinkové. Takže ještě jednou děkuji za koukání. Dejte palec nahoru, dejte palec dolů. Důležitý je pro mě docela odběr. Dělá mi to strašnou radost, když vidím, jak to roste. A zkuste se podívat na Facebook, na skupinu Břidicová chata. Už se nám to velice rychle plní a skupina bude za pár okamžiků, možná za pár chvil uzavřena. Takže mrkněte, děkuji za koukání a dalšího videa, ahoj. Tadá, mějte se hezky.